předchozích dílech jste viděli. Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z. Ale dneska a v dalších dnech a v dalších epizodách to bude Joe Bailey, protože hrajeme Mountain Blade Warband, ale jak jste si nejspíš všimli, nehrajeme základní hru, ale hrajeme mod. Ten se jmenuje 1860s Old America. To je Vilda obchodník. Tak co pro nás máš, Vildo? Jo, ty chceš pomoc. Aha, takže nějaký gang unesl rodinu. A vydáme se na lov bandy, která unáší rodiny, protože jediný, který můžou unášet rodiny v tomhle okolí, je Baileyho banda. Nebo aspoň budoucí Baileyho banda. A naším prvním úkolem je vytvořit Baileyho bandu. Nenechte se mást tou uniformou. Já jsem rozhodně nebyl žádný voják. Tu jsem ukradl vojákovi, kterýho jsem zabil. Nejspíš chcípneme nehorázně s hroznou smrtí. Mám takový pocit, že to nepřežijeme. Aspoň zabiju tvýho koně. Výborně, rekrutujeme další dva. Baileyho banda se rozrůstá. Pojedeme na Lexingtonu. Snad se k nám přidají další dobrovolníci. Tak kdo pak chce k nám? Jeden, jenom jeden. To jste pěkný másla teda v Lexingtonu. To jsem si představoval, že Lexington je trošku lepší město. Trošku drsnější. Plný opravdových chlapů, ale zatím jsou to samý máčky. Jo, quest úspěšně splněn. Tohle jsou oni, tohle jsou banditi. Mně neutečete, jsem rychlejší. Jsem rychlejší o 5/10. Skvěle, tak pojďte vy flákači, za co vás platím, bydláci. Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem Mountain Blade Warband 1860s Old America. Na úvod tohoto dílu bych chtěl jenom oznámit, co jsem psal už do komentářů v předchozím dílu. Stala se menší chybka a minulé video bylo jaksi useknuté, protože mi to spadlo a samozřejmě jsem to neměl uložené, jak jinak, takže jsem musel začít znova, ale už se mi to nechtělo úplně od začátku nahrávat, takže v podstatě navážeme zhruba někde tam, kde jsme skončili. Vytvořil jsem si opět Joea Baileyho, mám už poměrně slušnou bandu, je nás 16. Je dobré, že jsem to nenatáčel znovu od začátku, protože tahle hra je pěkně trošku zvláštní, protože když jsem se objevil, tak samozřejmě opět mě napadli banditi a když jsem se pokoušel v okolních vesnicích verbovat nějaké rekruty, tak se stávalo to, že každá vesnice byla obsazená bandity, takže jsem nemohl naverbovat nikoho a při cestování mezi jednotlivými městečky mě samozřejmě napadaly další a další bandité, takže jsem neustále padal do zajetí a umíral a no prostě hrůza. Nakonec jsem se z toho nějakým způsobem dostal, objel jsem tady půlku Severní Ameriky a naverboval jsem pár členů mé bandy a prošli jsme několika bitvami. Když se podíváme tady na partu, tak máme Joea Baileyho, který je jako vždy zraněn a léčí se. Máme tady Gabriel Duro, to je jedna z postav, kterou můžete najmout v hospodě, ale to jméno hlavně je jméno tvůrce tohoto módu. A pak tady máme dalšího, to je takový trapér,
Delivis, a pak tady mám nějaké osadníky a pionýry, a pak je tu evropští nájemní lovci, nebo jak se tomu říká, teď si na to nespomenu samozřejmě na to slovo, konfederační pěchota, nějací občané z města, mám tady dva farmáře, takže banda se nám poměrně rozrostla. Co se týče zbraní, tak jsem vyměnil tu hroznou mušketu a vzal jsem si podobně hroznou karabinu. Teďka, co potřebuju, je získat nějaký revolver, abych mohl střílet pořádně z koně. Případně nějakou pušku, která je rychlejší, která se dá rychleji nabíjet. A úplně nejlepší by byla revolverová puška, což, co mě trošku mrzí, že zde nejsou Winchesterovky, to je škoda. Nevím, jestli se už kolem roku 1860 vyráběli, to se musím podívat, ale rozhodně mi tu chybí taková zbraň, jak si můžete všimnout, už mám trošku jiný vzhled, už jsem zhodil tu otřesnou armádní uniformu, která mimochodem byla kanadská, a mám už pořádný plášť, kabát a klobouk a šátek přes pusu, přes obličej, takže už jsme regulérní banditi. Teď, když jsme vyjížděli z Louisvilleu, kde jsme opět hořili s Wildou obchodníkem, který nám zadal úkol, abychom honili, abychom našli bandity a zjistili, kam unesli, kam odvlekli jeho bratra, tak když jsme vyjížděli z Louisville, tak jsme narazili na tady šestici banditů, kteří zaútočili na farmáře, takže se pojďme podívat, co se tam děje. Zkusíme. Jo, vzdej se nebo zemři. Jo, tak koukám, že chce zemřít. Je jich jenom pět, tak to je naprostá paráda. Takže jdeme na to. Nejprve si zřejmě všechny dáme, aby mě následovali, protože nechceme, aby bezhlavě vrhli do bitvy. Tak podíváme se prve, kde jsou naši nepřátelé, abychom mohli... Necháme je chránit tuhle pozici. Kam střílíte? Oprava? Tamhle, a už je vidíme. Dáme si naši jízdu, aby mě následoval, což je Delivis a Gabriel Giro. Pojďte, pánové. Pěchotor bude držet kopec. Koukám, že Gabriel Giro je tady. Delivis se tam nějak zasekl. No, Delivis je trošku takový, jak to říct, jednodušší chlapík. Asi spadl mamince na hlavičku, když byl malý. Ale už se k nám přidal konečně, takže pojďme dál, pojďme v oběd a napadnout ze zadu. Doufám, že u toho zase nechcíknu, protože tam nesnáším. A tady to bylo těsné. No tak to jsme se netrefili příliš. Náš. Ještě dva. Ten je taky mrtvý. A ten je taky mrtvý. Kdyby tu byl ještě jeden. A tamhle vzadu. Teď asi přebijeme pušku, pro kterou nemáme náboje. Co je to za nechutnou zradu? Jak to, že nemám náboje? No, uvidíme. Až se podíváme do inventáře, ale zvládli jsme to s naší kudlou. A vítězství je naše. Baileyho banda opět zvítězila. Bez ztrát, to je snad poprvé. Můžeme vzít zajetce, takže vezmeme všechny. Ty pak můžeme prodat v taverně. Máme nějaké... Já přeci mám náboje. Jak to, že je nemůžu používat? Ha?
Zvláštní. Zvláštní. Zkusíme dát tyto. Ty byly s tou mušketou. Uvidíme. Takže to vezmeme všechno. I tyhle z ty, jenom kromě těch z těch pitomých zásob. Tak. Vrátíme se rychle zpátky do města. Všechno to prodáme. Na trh jdeme. Třeba sem. Nemá nějaký klobouk, co já mám. Já mám tenhle ten klobouk, který teda je asi s parukou, protože původně mám mít černé vlasy, ale najednou mám bílé. To je 7 kobraně, to je 2, 3, 4 a tenhle ten top hat, to je 1, takže to můžeme všechno prodat. Mám tenhle černý kabát, který je spíš hnědý. A má 20 kobraně, což co jsem zatím hrál tento mod, tak moc lepších věcí jsem tam nenašel než tento kabát, takže to bude asi jedna z nejlepších v uvozovkách zbrojí, jaký se dají najít v této hře. A tuto pušku to máme lepší, jaký prodáme. Uvidíme, já nevím jak s těma nábojema, to je zvláštní, že to nejde. Tady se žádné náboje neprodávají, tak uvidíme. Protože to by bylo opravdu nemilé, kdybychom nemohli tady, tady mají pěkný zásoby whisky, ale to koupit nemůžeme, protože máme jenom 876 dolarů. Tak, zajdeme si ještě do hospody a prodáme, to je Wilda, to nechceme, chceme tady tohle. Gehem the best. Tady chci prodat. Já chci jenom prodat no. Tady chci prodat vězně, takže prodáme jednoho, prodáme i druhého, výborně, nějaké dolárky jsme za to dostali. Tak, opustíme město a zkusíme se, potřebujeme najít tu bandu, která unesla Wildova bráchu. Oni by měli být v nějaké skrýši, pokud si to dobře pamatuju. Ovšem. Problém je, že tu skrýš objevíme, až narazíme na tu bandu, která je tady někde kolem Louisville. Porazíme je a jejich šéf nám to prozradí po řádném mučeníčku. Problém ovšem je, že mám takový pocit, že na tu bandu jsem narazil ještě předtím, než jsem stihl přijmout ten quest. Uvidíme, tady nějaká banda lupičů. A nechci bojovat v noci, to je opravdu hodně špatné, jak pro mě, tak pro vás, protože nic nevidíte. Takže se jim prozatím vyhneme a zkusíme to, až se rozední. Hezky je budeme sledovat jenom, obkroužíme je, abychom jsme rychlejší, takže ne, se nemusíme bát, že by nám unikli. Třeba nás teďka zavedou ještě do své skrýše. Uvidíme. Ale mě nenapadněte. Ty jsou moji. A už je vlastně den, tak pojďme na ně. Vstej se nebo zemři. Všichni chtějí radši zemřít, to je zvláštní. Tak. Opět všichni mě následujte.
pěchota, držet pozice, jízda za mnou. Tady nějaký odvážlivec se vydal na vandr. Jsme netrefili. A dokonce nám zranil našeho farmáře, no ty bláho, to si dovolili teda moc. Pojďme na ně. Znovu si je pokusíme objet, protože to je asi nejlepší taktika v tomto případě, protože kdybychom jeli s takto malou jízdou, s takto málo početnou jízdou na steč, tak to bychom asi příliš neuspěli. A to zkusíme vzít za... Všiml si nás jenom tady jeden z banditů. Headshot. Dostávaj čočku. Máme házecí nože, vrhací nože. A Joe a Bailey asi nepřijdete. Vítězství je naše. Jo. Baileyho banda opět zvítězila. Máme pouze jednoho zraněného farmáře, takže to je... tak teď se vzdáváš, co? To víš, že jo. Ano, výborně, jsou to oni. Tihle mají tu informaci, kde se nachází Wildův brácha. Takže snad nám to prozradí. Výborně, výborně, výborně. Konečně víme. A ještě jsme zajali dva. Tak to je naprosto skvělé. A dokonce mám revolver, no konečně. Paráda. Tak tohle to bylo úspěšné. Bambitku si vezmeme taky, prodáme ji. To je nějaká čapka pracovní, modrá, tak to vezmeme taky, všechno prodáme, máme inventáře, místa dost, ještě tohle, tohle nebereme, to nechceme. Tak, výborně. Jedna důležitá věc, uložíme si to, protože s tím máme neblahé zkušenosti. Podíváme se na inventář, protože si vezmeme pistoli, vrhací nože dáme pryč a nůž si dáme sem na poslední pozici. Musíme si koupit šavli nějakou, i když bandita se šavlí to příliš často nevidíte, ale tak v rámci boje je to třeba. Podívám se na partu, jestli nikdo nepotřebuje povýšit, nikdo evidentně, tak nevadí. Takže teď už bychom měli mít tu nepřátelskou pozici. Já vím, že to často bývá někde hodně, hodně, hodně daleko, což je poměrně na prd. Uvidíme, kde to tentokrát. Tady. Není to daleko, je to poměrně blízko, skvěle. Ještě si podíváme na quest. Jak se to změnilo. Zautočte na skrýž banditů a osvobodíte Wildova bráchu. Jasně, jdeme na to. Takže pojďme, tady nějaký brod musí být, ano, výborně. Ty brody jsou tady hodně špatně udělané, to Gabriel Dudo, tvůrce tohoto módu, trošku nevychytal. Tak, pojďme, zautočíme na tu skrýž. Všichni mě následujte. No, je nás nějak málo. Jo. Co to? To je jak nějaký kanon. Pojďte sem, hoši, pojďte sem. Na co střílíte? Kde jsou? Nikoho nevidím. Neříkejte, že mají kanon. Co? O, to je Gabriel Duro. On hází granáty. Tak to je neuvěřitelné. Říkal jsem si, že za $500 to je trochu moc, ale tak přece jenom je to
člověk, který tento mod vytvořil, tak jsem ho chtěl mít ve své bandě a nakonec se ukazuje, že hází granáty. A jestli hodíš jeden mě pod nohy, tak tě asi brzo zabiju. Ty parchante. Pojďme nahoru, pojďme vylézt na ten kopec. No, tady budou někde, kde jsou? Tady jsou. Jeden. Nepotřebuji přebíjet, mám pistoli. Druhý. Třetí. Vedle. Jak to, že jsem se netrofil? Konečně zásah. Kde jsou další? Střílejí po mně. Támhle dole jsou další. Delvis to dostal, dáme do zpátky, zpátky, přebijeme, hodím tam pár bomb. Tak, rychle přebijí, ta pistole se nabíjí poměrně pomalu. Tak, přebijeme si pušku, má větší dosah. Všichni mě následujte, kde je zbytek bandy? Koukám, že jsi vyházel už všechny granáty, což jsi pěkný dům, teda měl jsi hezky počkat. Co já to mám za tu zbraní? To je ta karabina, která je samozřejmě určená spíš pro boj na koni, ale... To byl zcela zjevný zásah. Kde jsou další banditi? Tamhle je. Zásah. Další tu jsou. Tamhle vidím jednoho. Pojďme usadit tady tu chatku. Pojďme přebít pušku. Tamhle další u stromu. Zkusíme zasáhnout. To se nám ne... povedlo se nám to. To byl zcela zjevný zásah. 17 damage. Pojďme mu naproti. Není tady nikdo, ještě neschovává se tu někdo za rohem? Ne, pojďme blíž. Potřebujeme. Tak, dostal to parchant. Ještě tu jeden. A je po tobě ty. Není tu ještě jeden? Nevypadá to. Výborně. A... puška je nám celkem na prd. Pojďme dál. Máme pistoli, ale mám takový pocit, že v ní mám jeden poslední náboj. Gabriel, dobrá rána. Jo, vítězství. Joho. A tady je brácha. Yeah! Jo, Wildův brácha, konečně jsme ho našli, výborně. Jasně, že mě najal, abychom tě zachránili. No. Tak tohle tomu říkám kořist. Všechno to pobereme. Tady tyhle ty pistolky. Speed rating jenom 20, to je pěkně pomalé, kolik má to tahle 22, to není moc lepší, ale hold, je to revolver, 6 nábojů, je 6 nábojů. Stará mušketa, nechceme starou mušketu. MON holster, pouzdro a náboje, no, jo, tohle už nechceme. Tohle už je příliš. Zajímavé. Nemáte nějaké zboží? Nemáte. Máte jenom tyhle malé potravinové balíčky? Nebo co to je? Co z některá ze zbrojí? Ty zbroje jsou tady poměrně zvláštně dělané, že některé levnější mají lepší hodnoty než některé dražší. Takže je potřeba si dávat pozor. Já mám, vidíte, mám
obranu 7 a tady ta levná čapka má 6, což není velký rozdíl. Necháme si tuto, ta je dobrá, takže výborně, vracíme se zpátky. Tak a pojedeme do Louisvilleu za Wildou a uvidíme, co nám poví. Co nám k tomu řekne, protože tohle byl poměrně úspěšný lov. Tak prve se podíváme na trh a prodáme, co se dá. Henle klobouk, tyhle ty zbroje, i ty vracíme, že prodáme. Tenhle revolver, to je kapesní revolver. To je jenom o 3 rychlejší nabíjení, to nechceme. Boty, plus 4, no vidíte, máme aspoň nové botičky. Tak, všechno tohle prodáme, i tyto Enfieldky, karabiny. Mušketu určitě prodáme. A prodáme tyhle pistole. A tyhle ty levné náboje a staré muškety a tohle. A ten už nemá místo, takže to musíme prodat někomu jinému. Tak. To je hezké oblečení tohle. Obrana stojí sice za prd, ale vypadá to luxusně. Uvidíme. Potřebuji si pak promluvit s mými hochy, s Gabrielem a s Delivisem, jestli náhodou by se jim nehodila jedna z těchto pušek. Uvidíme. Měli bychom si nakoupit ještě nějaké jiné jídlo, nějaké rozmanitější jídlo, protože jak vidíte, přidává to body k morálce, které pak ovlivňují rychlost pohybu na mapě, na nejen to. Tak chleba máme, sýr máme. Koupíme si ještě víno a nějaké obilí. To by nám mohlo přidat nějakou morálku. Tak, půjdeme teďka do taverny, do hospody a kde je Wilda? Co je pro bůh tohle? Jab de Milburn. To je Ghost Rider, akorát nějaký vyhaslej Ghost Rider. Prodává knihy. Co máš na prodej? 7, 8, 9. To je hezké, ale evidentně na to nemáme teď peníze, takže díky nechci. A Wilda tu zjevně není. Podíváme se na druhého patra, jestli náhodou není zde. Tady je. Nazdar. Jo. $200. Quest hotový. Bratr v bezpečí doma. Díky. To víš, že si chci vydělat ještě víc. To víš, že mě to zajímá. Co chceš? Takže banditi mají nějakého spojence ve městě. Takže nějaký zrádce se tu pohybuje. No číst to nebudeme, uvidíme, co nám dá. Výborně. Tak. To se děje okamžitě, no tak výborně. Tak uvidíme, o co jde. Zachraňte město před bandity. No dobře. Tak jdeme. Tak tamhle je evidentně nějaký náš spojenec. Je čas. Jdeme na ně. To asi nebude spojenec. Zemři, parchante. To taky nebude spojenec. Ty taky zemři. Je někdo za mnou? Ne. Pojďte na ně, zapte je všechny.
Parník. No, zajímavé. Vypadá to, že jsme zvítězili. I tady mám Joe Bailey v celé své kráse. To je všechno? Tak to asi jo, tak dobře. Ten zase u někoho doma. To je opět Wildův dům. Yeah! $10, proč ne? Beru to, díky. Má nějaký zraněný, ale tak to už je jeho starost. Blá. Výborně, výborně, to jsme splnili. Takže odejdeme. Tak a mám takový pocit, počkejte, půjdeme se podívat, ještě sem nic. Mám takový pocit, že tohle je asi, co se týče Wildy obchodníka, všechno. Odteď na to budeme sami, odteď si budeme muset vydělat na živobytí jinými prostředky. Což znamená loupit, vraždit a drancovat nějaké vesnice, uvidíme. Třeba se tady půjdeme podívat na indiánské území. Vypálíme pár týpíček. Uvidíme, jak to bude. Ale pro tuhle epizodu je to vše. Já vám děkuji za pozornost, sledovali jste i příběhy Joea Baileyho a těším se na příště. Čau.